reprezentační přestávce jedete do Uherského Hradiště k zápasu se Slováckem, které pro vás může být na podzim klíčové. Vnímáte to také tak? No, všichni to samozřejmě vnímáme. Navíc ve Slovácku je změna trenéra, takže můžou tam být nějaký změny systému, tak uvidíme, s čím přijdou, ale já si myslím, že jsme dobře připraveni. Co říkáte té změně? Přišla nějaké 4 dny před začátkem zápasu. Není to spíš pro takové to vyburcování, protože za tu dobu se nenaučí nic nového? Tak myslím si, že to je spíš nějaký jakoby vyčištění celkového klima. Nevím, co se tam stalo v Uherském Hradišti, nicméně, že ta změna přijde, tak už nějaký indicie jsme měli od pondělí, takže jsme s tím počítali. A vy jste měli naopak čas na to něco změnit během reprezentační přestávky, důsledně se připravovat, tak jak vypadala ta pauza, jak vypadaly tréninky? Tak s reprezentační pauzou jsme byli velmi spokojení s tréninkovou morálkou, i když chyběli nám 4 reprezentanti, Král, Žitný, Trubač a Luc, ale myslím si, že tréninky měly velkou úroveň, hráči se připravili svědomitě a jsme hodně spokojení. Jak je to velká komplikace, že chyběli ti 4 hráči, co byli v reprezentacích? No tak komplikace trošku být může, protože vím, jak ty reprezentační srazy jakoby vypadají, jo? Máte tam předzápasové tréninky, pozápasové tréninky, potřebovali spíš, aby potřebovali s náma, ale s tím se dá nic dělat a poradíme si s tím. O čem bude zápas v Uherském Hradišti? O nasazení, o taktice a samozřejmě o vůli zvítězit. Ta vůle zvítězit samozřejmě je klíčová, co k tomu ještě přidat jako takovou nadstavbu? Nadstavba, no tak hrničnost je to lidce, že jo, ty hráči nesmí se bát hrát v rozehrávce, nesmí se bát obejít jeden na jednoho, jo, nehrát alibisticky, to si myslím, že bude klíč. Pomaličku završíte první měsíc v Teplicích, co se změnilo u vás, třeba i funkce, nebo spíš běh takového toho života, i rodinného života, má to nějaký vliv na změnu? Tak samozřejmě změnilo se to, jako jak pro mě, tak i pro hráče si myslím dost, a teď je potřeba jenom, aby to, co tady vlastně s Pavlem Dreskem implantujeme do toho mužstva, tak aby přinesli na hřiště a aby to konečně bylo nějaký bodový efekt. A jak vy se cítíte jako prvoligový kouč během toho měsíce? Máte třeba méně času na ostatní věci? No určitě mám méně času na ostatní věci, tak samozřejmě studujeme soupeře, vymýšlíme nějaké různé věci, jak bychom soupeře mohli přelstít, a zatím musím říct, že jsem s tím spokojený, jak kluci pracují, a doufám, že se to přenese na hřiště a že budeme za tu práci, kterou tady 14 dní kluci dělali, včetně realizačního týmu, takže budeme odměněni bodově. Jedním z reprezentantů, kteří byli na srazech, je Dan Trubač, hrál za U21 a ty zápasy dopadly rozdílně. Dané, jak se ti hrálo? Tak než bych chtěl si k těm zápasům, že dopadly, vlastně první zápas jsme prohráli v Bělorusku 1-0, druhý jsme tady v Chomutově doma vyhráli s Moldavskem. A odehrál jsem první zápas s Běloruskem celý, druhý jsem odehrál nějaký 85 minut, hrálo se mi dobře. Škoda, že jsme i z toho Běloruska neodvezli ty 3 body, protože určitě na to bylo. Vy už jste hráli bez naděje na nějaký postup, takže jste mohli hrát uvolněně, vyzkoušet si nějaké věci. Bylo to tak i znát v těch zápasech? Tak já jsem uvolněně, tak přece jen se hraje za Českou republiku, takže ta čest a každý ví, co to znamená, podle toho se tak k tomu přistupovalo. Co to pro tebe znamená reprezentovat v dnešní době? Přece jenom někteří hráči už to v hlavě nemají tak nastavený, že to je úplně nejvíc. Tak ještě vzhledem k tomu vlastně, že jsem tolik prostoru nedostal tady v Teplicích, tak už jen vlastně jet na ten sraz a hrát bylo od začátku vlastně teďka, tak to bylo pro mě hrozně moc, hrozně si toho vážím, že jsem i nastoupil od začátku, a říkám, škoda jen, že s tím Běloruskem se nevyhrálo teďka. Teď musíš rychle přepnout, protože tě čekají povinnosti v ligovém trikotu teplickém. A máte před sebou důležitý zápas v Uherském Hradišti. Tak důležitý je asi jako každý, sice víme, kde se nachází Slovácko a kde my, takže někdo říká, že je to zápas o 6 bodů. A já věřím, že se to o té reprepauze dalo zase ještě víc dokupy a že budeme silný a uhrajem tam body. Vám reálně hrozí, že v případě nezdaru a vývinu zápasů jiných soupeřů můžete klesnout až na dno tabulky a tam Teplice vůbec nepatří? Tak samozřejmě, že nepatří, a věřím a myslím, že
Teplice budou mít do budoucna určitě sílu na to, aby ty body zvládaly jak venku, tak doma, a že se odrazíme a budem tam, kde všichni chceme. To zlepšení už přicházelo postupně i v těch minulých zápasech pod novým koučem. Co podle tebe je důležité ještě zlepšit? Tak samozřejmě je tam hodně věcí, co zlepšovat. Samozřejmě trenér po nás něco chce, musíme to plnit do puntíku a věřit v to, že pak, když to budeme plnit, tak budeme úspěšní. Slovácko také vyměnilo v týdnu kouče i sportovního ředitele, takže to bude hodně o bojovnosti, o vůli ukázat se, předvést. Tak samozřejmě tyhle zápasy se musí hrát hlavně tou vůlí a tím srdcem, protože říkám, jsou to jiný zápasy, než když hrajete někde vepředu tabulky, a my musíme ukázat to, že jsme 100% připravení na ten zápas a vybudovat tam něco.